Tak já vám nevím, vážení televizní diváci, ale jak já koukám na tu českou politiku a české politiky, tak mně to přijde celý opravdu nějaký divný. A opravdu se divím, že se prostě e, veřejnost zrovna příliš nepouží. I když teda je tady jedna výjimka, došlo k, v Senátu k neschválení e, té istambulské e, úmluvy, e, která měla, jako omezit násilí vůči ženám. A to, jak vidím, vyvolalo v Čechách konečně trochu obrovské rozhořčení. Ale máme jiné věci. Česká republika, jako jedna z asi dvou evropských zemí, nekriticky podporuje izraelské vraždění v Gaze. To nikomu nevadí, nebo velmi málo lidem. Dále pořád vláda odmítá jakékoliv rozumné zdanění bohatších lidí, oligarchů, to nikomu taky nevadí. Proti ekologickému znečištění se nic nedělá. Praha je prostě rájem automobilistů, kteří parkují na chodníku, policie to neřeší. No, abych tak mohl pokračovat. A v dnešním rozhovoru britských listů máme našeho kolegu Albína Siberu, který se na to chce podívat trochu ze širšího pohledu. Pane Sibero, povídejte. Dobrý den. Já, já si myslím, že kdybych měl začít vlastně z podobného úhlu jako vy, tedy o stavu české politiky, tak bych asi musel říct to, že my tady vlastně máme uh, rozdělení, bych tak řekl, na dva tábory. Jeden populistický tábor reprezentovaný uh, lídrem opozice, Andrejem uh, Babišem, miliardářem, bývalým premiérem. Jeho strana ano, tak je vlastně nejenom uh, poslední rok uh, podle průzkumu na, pět, na 35%, ale v, uh, za posledních několik let tak je to vlastně nejsilnější vůbec politická strana v České republice. A ten druhý tábor, to bych řekl, že je takový roztříšnější, který se paradoxně podařilo uh, slepit uh, právě opozicí vůči Andrejovi Babišovi, který bych řekl je takového víc středopravého, středopravého rázu. Sem bych asi zařadil o OD, a devět, asi možná i starosty a KDU ČSL, by, jsem, si vědom toho, že by mnoho lidí poukázalo na to, že mezi, i mezi těmi stranami jsou velké rozdíly. Nicméně, já bych si trochu tvrdit, že tenhle ten tábor je, se vyznačuje tím, že zatímco drží takovou tu narrativní linku proti Andrejovi Babišovi, tak ale uh, víceméně mlčí a nebo je otevřeně podporuje uh, další oligarchy, kolegy Andreje Babiše, jako je Daniel Cetínský, jako, jako jsou manažeři skupiny PPF, jako je jako je jako to úhlobaroní uh, Pavel Tykač, uh, to a další. A zkrátka uh, nachází se česká uh, politická scéna v uh, situaci, kdy tyhle ty dva tábory tak uh, víceméně vytvořili takovou bych tak řekl, metaforicky dialektickou hegemonii, kdy vy vlastně jako volič máte na výběr, že můžete volit buď to mezi křiklavějším uh, oligarchou, populistou Andrejem Babišem, a mezi takovým decentnějším oligarchou, který nicméně, ale s uh, Danielem Řetínským například, který ale uh, vlastně typologicky a, a tím, tím dopadem na tu, na, tu, na tu českou společnost, tak se od Babiše zas až tolik nereší, Jo? ať už se bavíme o, o vlivu v médiích, který je masivní, a nebo vlastně celkově tím rozvrstvením toho obchodního a, a ekonomického vlivu. Já bych dokon, dokonce bych asi řekl, že vlastně jak, jak Andrej Babiš, tak, tak Daniel Třetinský, a, a nebo jak už jsem zmínil tu skupinu PPF, tak mají takovou vlastnost, kdy se jim daří se v podstatě přilepit na, na různá ekonomická odvětví země. A vlastně ten další vývoj je pak nejenom závislý na, na politice země, ale především na tom, co vlastně tyhle ty společnosti chtějí, jaké mají zájmy. A toho je vlastně možná potom se odráží i v té, v té, v té, v té tragédii, o kterém, o kterém hovoříte. Jo? Že tady vlastně není nějaký eh, smysluplný eh, a politicky vlivný střední prout, a tím nemyslím, že by byl postavený nějak ve středu ale že by byl mimo tadyhle, tadyhle ty dva uh, silové proudy, které s čem mohou připomínat i tu, tu pověstnou hegemonii mezi ODS a ČSSD z raných nultých let a, a z konce 90. let uh, minulého století, ale který bych uh, řekl se transformoval do jakého bych tak nazval možná business populismu, kde vlastně se stírají trošku i rozdíly mezi tou levicí a pravicí byť samozřejmě Aspoň na té narrativní diskurzivní úrovni má, má nadále velký vliv na tu, na, tu, na tu politickou dynamiku v Česku. Je to zajímavá věc, tak prostě existuje určité hnutí, které je proti Babišovské v Čechách, navzdory tomu, teda, že má podporu 35%, ale jako. Žádné hnutí proti těm druhým oligarchům není. A ti ovlivňují právě všechna média a seznam zprávy píše téměř ruský článek o tom, jak čí jsou to ti oligarchové dokonalí. A vy jste asi se chtěl taky zmínit o tom, že pro, pro mě teda osobně je teda velkým zklamáním ten Uh, um, údajný prezident Petr Pavel, který jezdí k vrahům do Izraele a vrací se tam s nimi zatím, co prostě dochází k masovému vyvražďování dětí v Gaze a tak dále. Já samozřejmě nejsem žádným stoupencem Hamasu, ale Izrael měl možnost proti tomu Hamasu zasáhnout úplně jinak, ne vyvražděním většiny obyvatelstva, jako bouráním silnic, vypalováním e, e, zemědělských sadů, e, olivovníků a tak dále, e, e, bombardováním e, e, v, v univerzit a škol a tak dále, e, v, v mešit z 9. století a, a všecko tohleto. a to jako e, se v české společnosti jako nezaznamenává a ten, podle mě, ta cesta toho prezidenta byla celá obstření. Pan Fiala také podporuje Izrael, ale když od toho odstoupíme, tak oni jako se nedefinovali mimo ty oligarchy, že jo? Oni v podstatě jedou s nimi na jedné lodi. Co si o to myslíte? Tady je vlastně, když bych měl začít od Petra Pavla, tak asi chronologicky bychom měli říct, že on se vlastně na začátku té své prezidentské kampaně na podzim v roce 2022, tak se vlastně vydefinovával proti oligarchům. Myslím, pokud si dobře vzpomínám, tak v té jeho, nebo v té jedné ze zahajovacích řečí jeho kampaně, tak dokonce vyjádřil znepokojení nad tím, že česká společnost umožňuje, že zkrátka jsou někteří, nevím, jestli použil přímo ten termín nad zákonem, ale zkrátka jsou někteří mají větší, větší moc, větší možnosti a že, a že to zkrátka není, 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 není šťastné. A mně přijde, že vlastně Petr Pavel tady ho to opustil v momentě, kdy on vlastně vyhrál ty volby nad Andrejem Babišem, čímž vlastně se zdá, že, že on ten antioligarchický narrativ používal účelově právě pro tu jeho volební kampaň proti Andrejovi Babišovi. Když pak se podíváme někdy, jestli on se, on se u prezidentského úřadu v březnu 2023 tak někdy v létě 2023, tak už máme Petra Pavla, který na tiskové konferenci s Volodymyrem Zelenským uh, otevřeně podporuje skupinu PPF a její, její uh, uplatnění na rekonstrukci Ukrajiny, což samozřejmě, když se na to podíváme z širšího pohledu, Ukrajina vůbec nepotřebuje nějakou PPF, jo? To, je, to bylo prostě jako trošku takový, jakoby, Skrytý lobbying. Času, postupem času jsme měli i, i další, další kauzy, o kterých se dokonce v českých médiích hodně nebo více hovořilo v souvislosti s, tý, s týmem Petra Pavla a, a kontakty se, se zborářskými firmami. A vlastně potom je tady ten paradox, kdy my tady máme na začátku to, toho, toho roku dva, nebo té prezidentské kampaně v roce 2022 Petra Pavla, který jezdil do Budapešti a profiloval se proti uh, uh, autoritářům typu Viktora Orbána a pak tady máme Petra Pavla, který se setkává s Benjaminem Netanyahuem, což je, což je ideologický souputník a spojenec v Viktora Orbána a je to naprosto uh, ideologický kotrmelec v podání Petra Pavla, který, který uh, zřejmě uh, je výsledkem toho, že uh, ten, ten český politický establishment vypadá tak, jak jsme ho popisovali tady na začátku v tom rozhovoru tady máme zkrátka ten pravicový nebo středopravicový tábor, který dlouhodobě podporuje Izrael bez ohledu na to, jaká právě politická garnitura je v čele Izraele, jakou vykonává politiku. Oni ho právě zkrátka podporují a priori, čímž právě podporují i tu jestřábí politiku Benjamina Netanyahu, která vedla v posledních letech k té tém, devastaci, ještě větší devastaci, než jak už jsme byli viděli v těch letech minulých mezi, mezi, mezi palestinsko-izraelskými vztahy. A co se týče Petra Fialy, tak tam bych asi snad řekl, že on snad má ještě, co se týče Izraele, takový narrativ, který, který jsme naposledy viděli i Muleše Zemana, když, když volal po přesídlení české ambasády z Tel Avivu do, do, Jeruzaléma, což, což je úplně i v rozporu vlastně jakoby s unijní diplomací. A tam tam si myslím, že Petr Fiala je ještě, ještě dál než, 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 Petr, než Petr Pavel. No ale co ten Lukačevič, no tak on vlastně je uh, taky oligarcha, takže proč by ten jeho seznam zprávě neměl uh, publikovat články o tom, jak jací dokonalí jsou čeští oligarchové, jak v, to je všem prospěšné, že že jsou tak úspěšní. Se, se, seznam zprávě je uh, zajímavý případ, protože oni na jednu stranu, jak jste zmiňoval, publikují, až k tomu se přidám k tomu hodnocení, takový ruský článek, kdy vlastně oligarcha a priorně rovná se člověk, který by měl být opilován a, a, a oslavován naprosto nekriticky. Aspoň kdyby tam měl nějakou no, zmínku o, to, o úplně tom, tom, tom do očí bývacím paradoxu, kdy vlastně Daniel Křetinský si převezme cenu pro daňového poplatníka roku, Krátce poté, co se, co se vyhnul uh, uh, da, daní z, z nadběrných zisků a, a vlastně uh, celá ta situace byla doprovázena uh, širokými spekulacemi o tom vlastně, jak velký je vliv Daniela Křetinského na, Petra, na vládu Petra, Petra Fialy, když byl, když, byl, když byl schopen vytáhnout EPH vlastně z toho roku 2022, kdy, kdy bylo prostě nejzásadnější, aby, aby se pak, když se má vůbec taková legislativa přijmout, jako je jako je vinfo Tax, tak tam to právě mělo ten největší smysl a právě vláda Petra Fiala, respektive o strana ODS, tak, tak výmula většinu toho roku 2022 z, z, z té legislativy Windfall Tax. No, nicméně seznam zprávy, kromě toho, že, že, dokáží vyprodukovat takovou reportáž, jakou, jak hovoříte, kde, kde vlastně hovoří o těch českých elitách, jako vlastně naprosto nekriticky, jako o dobru, tak zároveň ale mají reportéry, který, kteří kteří publikují velmi stěžení, investigativní práce na mátku, na, na mátku připojené Lukáše Valáška jenom dva týdny předtím, to je obrovský paradox, který vlastně možná to ilustruje tu, ten, tu, tu jako seznam zpráv tak, tak seznam zprávy jako jedině z mála publikovali takový souhrn studií a, a datových poznatků O tom, jak je česká společnost vlastně jedna z nejméně, nejméně rovnostářských společností vůbec, kde, kde vlastně je srovnatelná opět s tím zmiňovaným ruskem, tureckem, ale i se Spojenými státy americkými. A vlastně co je zajímavé na tom, je, že i vlastně tadyhle, tadyhle ten, ten tady reportážní přehled, nebo, nebo ta analýza, tak, tak ukázala, že ani česká společnost sama si není vědoma toho. Jak moc velké rozdíly a jak obrovská je koncentrace majetku v rukou těch, těch nejmocnějších v Česku? No, Daniel Prokop, že vás přerušuju, poukázal na to, teď proběhla českými médii zase propaganda, jak jsou na tom čeští důchodci nejlépe. A Daniel Prokop poukázal na to, že je to naprostá pitomost, že to vůbec není založeno na prostě mezinárodních srovnáních na všech těch indikátorech a že to je prostě blbost, kterou oni šíří a že důchodci jsou na tom právě velmi špatně. No ale tak a potom ústavní soud potvrdí, co to je, to mně přijde úplně jako spiknutí všech. Ono se je známo, že české soudnictví není zrovna objektivní a normální. Potvrdí, že teda se to může sebrat těm důchodcům jako vůbec o tom, že by jako třeba mělo být zdanění bohatších lidí, o tom se prostě v Čechách nehovoří, no a lidem asi je to jedno. A to, to se vracíme právě k tomu uzamčení toho, té, české společnosti a politiky těch dvou hegemonických táborů, který je buď to populistický a je zaměřen na, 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 levicový elektorát, ale, ale není, to, není, to, není to levicová strana. Ano, není levicová strana, ačkoliv používá tu, tu ně, některou populistickou retoriku, která, která, která upozorňuje na, na, na nešvary té společnosti, tak ale já, já bych argumentoval, že je to ryze populistická strana v, té, v té definici, kde bych si pomohl s Ernestem Laklouem, kdy vy vlastně máte stranu, která, politickou stranu, která dokáže vydefinovat nebo se alespoň zaměřit na tu, na tu nespokojenou, zapomenutou část společnosti, dokáže artikulovat jejich problém do takové míry, že dokáže zaujmout jejich pozornost, ale s tím problémem nic nedělá. Naopak, má zájem na tom, aby ten problém zůstal, aby zůstalo v té společnosti napětí. A pak máme ten tábor, ten už se nechci opakovat, hovořím na začátku, ten středopravicový tábor, který jako jedinou alternativu nabízí tu, tu právě tu, řekněme, neoliberálně laděnou politiku 20. století. Ale tady naprosto v Česku chybí to, co je vlastně vidění napříč Evropou. A, a, a to je alespoň nějaká liberálně levicová politika. Nějaká zelená politika, která má zároveň takový politický vliv, aby byla zastoupena v, legislativ, v ústavě legislativních institucích Česká. A to tady není. To tady prostě ta pirátská strana, která sama o sobě je, řekněme, středová, tak je naprosto marginalizovaná ve svém vlivu, je trošku zamčená v té, v té vládě, kde vlastně, jak u mnoho lidí předpovídalo už v roce 2021, tak hrozí, že si, že si, že si naběhne osud strany zelených z, z začátku 21. století. No je to, je to podivné, jako jeden náš, který na lidských listech poukázal na to, že možná... Já nevím, čím to je, že lidi mají tenhle ten odpor, nebo jestli po 35 letech, jak oni pořád šíří ten antikomunismus a tím pádem se problémy vůbec neřeší. Um, on ale, ten náš nás pokázal na to, že ty problémy nebudou z, an, z komunismu nebo z fašismu, ale že možná taková ta s odpuštěním zaprděnost a uzavřenost toho národa je něco dlouhodobějšího. Někdo to, kdo to psal, někde byl rozhovor s paní Denemarkovou spisovatelkou, že máme velké problémy od 19. století, protože ty, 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 nás, to 19. století vytvořilo celou řadu nesmyslů nacionalistických a tak dále a my s tím neustále, jako že jsme nejlepší, no tak ono mnoho států světa, lidi si v nich myslí, že jsou nejlepší, jako třeba Britové, asi Němci možná i taky, nevím, francouzi určitě, takže zase bych z toho neovlivňoval, neobvinoval jenom Čechy, ale nicméně jako ten problém té uzavřenosti a my, my, my to tomu světu ukážeme a my víme nejlíp a všichni ostatní jsou blbci. Je, je ehm. fakt, Mysl, myslím no. si, že, že a teď pardon, že skáču do řečení, no, no, no. tak je, je fakt, a to bych asi argumentoval, že uh, taková vlastně nejmocnější ideologie uh, Česka 21. století, tak... Uh, jsem si vědom toho, že hodně lidí mě mohl kritizovat za to, nebo mě asi bude kritizovat, a tak, ale já bych argumentoval, že ta právě nejmocnější ideologie je, je národovectví. No a, a právě to ta podoba toho, toho českého národovectví, kterou, kterou jste zmiňoval od, toho, od, toho, od, od, té, od té moderní formulace v, na konci 18 a v tom největším rozkvětu v 19. století, tak je vždycky taková má takový určitý introspektivní charakter, ať už se bavíme vlastně o, to, o, tom, o tom malém čeství, o kterém hovořil už Robert Pincent nebo potom později Ladislav, Ladislav Holí. tak ale ono to, ono to má vlastně i, i to své vypodobení v, té, v, tom, v tom současném mediálním a politickém diskurzu v Česku. A, a, a myslím si, že s tou vlnou populismu, nebo business populismu, možná bych se měl opakovat, tak, hmm. tak, tak, ten, tak ten akcent na tu, na tu introspektivu tak, tak, tak jenom vzrůstá, jo? A ma, vlastně. Podívejte se na ty dva největší mediální domy v Česku. Na, na Czech News Center nebo Czech Media Invest Daniela Třetinského Patrika Tkáče. A podívejte se na Mafru, do nedávna Andrej Babiše, dnes už teda Karla Pražáka ze skupiny bývalého manažera ze skupiny PPF a, a zakladatele investiční skupiny Caprain. Tak vlastně tyhle, ty, tyhle ty dva mediální domy, tak zároveň mají Největší vliv v oblasti těch lifestyleových časopisů. Jo, kde máte od, od, od já nevím houbaření, chalupaření, vaření, materství a, a zkrátka časopisy tohle druhu, tak, tak to, to, je, to je naprosto pod jejich kontrolou. A máme tady za poslední roky kauzy, jako, jako například tu, o které jsme tady v minulosti hovořili kdy vlastně uh, média z Center, ta média Daniela Třínského, Patrika Tkáče, tak uh, využila tady ten vliv v těch live stálových časopisech i, i k tomu, aby, aby komentovala i, uh, o energetickou politiku české vlády. <laughs> tak, to to bylo jsme bylo o tom už tady myslím, hovořili, ano, já vím, no, mají opravdu vliv všude, no. Pane Cibero, zajímavé, a poněkud tristní, teda musím říct. A hlavní, co je na tom tristní, je to, že to v podstatě nikoho nezajímá a prostě věci se posunují pořád stejným způsobem. Ono to zase možná někoho začne zajímat, až Babiš vyhraje volby a u moci bude Trump, tak se najednou začnou všichni zase ptát, jak se to mohlo stát. Mm, mm, mm. Děkuju vám, vážení televizní diváci, vám za pozornost. Taky. Nasledanou.